Dobrý den a já už zdravím všechny u výkladu pro kozorohy muže na měsíc červenec. Já to teď vlastně dělám jinou formou. Vždycky vlastně, než začnu výklad, tak se ptám karet, pro koho mám vykládat, takže oni mi ukážou. A na dnešek vyšel tedy kozoroh muž. Takže jdeme se na to podívat. Jaký vzkaz tady máme pro kozorohy muže na červenec? Kozoroh muž. Tady vám vyšlo více karet. Tak, vyšly vám tady kartičky Gája, plodnost, protiklady, láska, rovnováha, co ti pomůže přijmout plynulost vývoje. Pak tady máte kartičku Oddej se životu, přirozený vývoj, učení, ponaučení, odhodlání. Přestaň si tolik brát názory ostatních. Další kartičku máme sebepřijetí, láska k vlastnímu já, péče o tělo a duši, co ti může pomoci být sám sebou. A poslední kartička plán duše, počátek spojení s božským plánem. Co víš, že je tvým posláním? Tak, podíváme se teď na vzkazíky z kufru pro kozorohy muže na červenec. Je tu zpráva pro někoho z vás. Prober se, je tu něco v nepořádku. Informace máš. Podíváme se dál. Kozoroh červenec. Nějaká osoba by ráda uvedla do rovnováhy vztah s tebou. My si na ty vzkazíky doložíme ještě, jo? Jestli dostaneme nápovědu, aby jsme věděli konkrétněji, o co nebo o koho se jedná. Někdo si díky tobě uvědomuje, že je třeba, aby zapracoval na svém charakteru. Přiznávám, že jsem na tobě závislý. Přivítej svého životního partnera nebo partnerku. Tuto osobu by potěšilo, kdyby se si ozvala. Tak, teď budu dokládat na ty jednotlivé vzkazy, aby jsme věděli konkrétněji. Takže ptám se teď na ten vzkaz. Prober se, je tu něco v nepořádku, informace máš. Takže co je v nepořádku u kozorohu mužů? Co je tam v nepořádku u posluchačů kozorohu mužů na červenec? Tady se jedná o nějaké zranění nebo zraňování někoho slovy. Může to být i nějaké jako... Pro někoho z vás, samozřejmě nejste to všichni, jo? Rýpání nebo používání zraňujících slov. Někoho něco zraňuje, co třeba děláte nebo říkáte, nebo jak se o něčem nebo o někom vyjadřujete. Takže pozor na to. Tak koho tu máme dál? Osoba by ráda uvedla do rovnováhy vztah s tebou. Takže jaká osoba by ráda uvedla do rovnováhy vztah s kozorohem muže? Král mečů, takže to může být nějaký muž ve vzdušném znamení, to znamená blíženec, váha nebo kozoroh. Tak, pak tu máme vzkazík. Někdo si díky tobě uvědomuje, že je třeba, aby zapracoval na svém charakteru. Takže kdo si díky kozorohovi uvědomuje, že je třeba, aby zapracoval na svém charakteru?
Jo. Takže je tu císař, může to být otec, dědeček, nějaký, může to být beran, nějaký beran taky, nebo někdo, kdo je možná v nějaký autoritativní energii nebo v postavení autority, možná nějaká autorita si díky vám uvědomuje, že třeba, aby zapracovala na svém charakteru. A pak tady máte kartu síla a to může být znamení lev. Takže lev si možná něco uvědomuje. Díky vám. Tak, pak tady máme vzkazík. Přiznávám, že jsem na tobě závislý. Takže kdo přiznává, že je závislý na kozorohovi muži? Kdo přiznává, že je závislý na kozorohovi muži? Prosím další karty. Kdo přiznává, že je závislý na kozorohovi muži? Tady může být zase nějaký beran, nebo eso poháru vám tady vyšlo, takže je to někdo v oblasti lásky. Možná kartičky nechtěly říct někoho konkrétního, protože tady je vás víc kozorohů a každý máte třeba jiného partnera nebo partnerku v jiném znamení, takže je to v oblasti vztahu nebo lásky a pro některé z vás je to beran. Jo? Přivítej svého životního partnera. Takže jakého partnera mají přivítat kozorozi muži? Býka. A tuto osobu by potěšilo, kdyby se si ozval nebo ozval. Takže děláme výklad vlastně pro muže, takže jakou osobu by potěšilo, kdyby se si ozval? Koho by potěšilo, kdyby se jí kozoroh ozval? Královna mečů. Takže nějaká žena ve vzdušném znamení, váha, vodnář nebo blíženci. Zeptáme se kartiček, jaká čakra u kozorohů mužů vyžaduje pozornost. Jakou čakru u kozorohů mužů je třeba harmonizovat, léčit, poladit. Jaká čakra? Kořenová. Jo, úplně ta nejspodnější čakra potřebuje u vás poléčit, harmonizovat. Co tam máme dál pro kozorohy? Muže na červenec. Změna povolání. Archanděl Chamuel. Vaše životní poslání je impulzem k prospěšné změně ve vaší profesní dráze. Modlitbou jste žádali o pomoc s kariérou a teď se vám jí dostalo. Někdy jsou změny vnímány jako stresující záležitosti, já však jen pomáhám odstranit z vašeho života to staré, aby se v něm mohlo udát něco nového. Věnujte zvýšenou pozornost opakujícím se nápadům, snům a vizím, neboť jsou to boží vnuknutí, která vás vedou po vaší vysněné životní dráze. Možná ji před sebou neuvidíte celou, nebo nerozeznáte, kam vede, ale budete provázeni světlem, které ozáří každý váš další krok. Jak pracovat s archandělem Chamuelem? Chamuelovo jméno znamená ten, který vidí Boha. Jeho schopnost jasného vidění nám pomáhá najít věci, situace a lidi. Je pověstný tím, že pomáhá lidem nalézt povolání, které nejlépe odpovídá jejich životnímu poslání a zálibám. Kdykoliv budete potřebovat, zavolejte Chamuela, co by svého rádce v oblasti povolání. Tak co tu máme dál pro kozorohy? Muž kozoroh, červenec.
Kozorozy, tady mohou být nějaké oslavy v souvislosti s nějakým koncem, nějakým ukončením. Je tu tematika potom jako kdyby nějaké osamělosti, samoty. Možná se ukončuje něco tady v souvislosti s více lidma. Pak je tu člověk sám. Je tu nějaká spravedlnost, karma, narovnání, náprava, oprava něčeho. Jde mi to, jak vám tady vycházelo tady na začátku, taky tam byla 3 mečů, oprava něčeho zraňujícího, jo? Jestli tam byly nějaký zraňující slova, nějaký výsměch někomu, komunikace, která druhého zraňovala. Mohlo tady být i téma, že jste se někomu vysmívali v souvislosti s nějakým jeho duchovním zaměřením, s vírou. Vysmívali jste se třeba tomu, čemu věří, nebo jestli je ten člověk nějak spirituálně založený, něčemu se věnuje. Mohli jste se mu nějak třeba vysmívat, dělat si z toho legraci, někteří z vás. Jo, je třeba to tu napravit, uvést do rovnováhy. Tak jo, takže Kozorozy, tímto já bych se rozloučila. Přeji vám hezké léto a ať se vám daří. Mějte se hezky.